Ahoj. No dejme. Venčení psa z tepla vozu. Pomalu. Jo. Ty jsi pes. No. Ty jsi pes. To je paráda. No jo. Pojď. Raz. Pojď sem, kýmu. Jemni. Tak, asi končíme. Auto vypadá nějak takhle. No a druhá strana ještě lepší. No, Rosík to všechno pozoruje. A tady jsem nějak vytratil podběh, no. Co se dá dělat? Seru na to. Bavoráček, pořád bokem.